Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Broš a pracuji pro společnost Megapixel. Nyní bych vám rád představil digitální kameru z produkce Canon FS20. Takže pojďme se podívat na některé součásti balení. V každém balení byste určitě měli nalézt takovýto balíček, ten obsahuje záruční list. Záruka je v tomto případě po dobu 2 let v Čechách samozřejmě a v ostatních státech Evropské unie potom 1 rok. Naleznete zde také formátu PDF podrobný návod. A tyto dva disky nesou editační program ovladače, tištěnou stručnou formu návodu. Toto je návod, vlastně, který pomáhá instruovat při instalaci programu a záručně my jsme vlastně začali. A kamerka vlastně víceméně tohoto typu patří k té střední až nižší třídě, to znamená, je to samozřejmě znát i na vybavení, určitě třeba nedisponuje HDMI kabelem, takže a tyhle ty věci, včetně dálkové hrání, tady určitě nenalezneme. Takže k balení. Součástí balení je napájení. Napájí se přes síťový zdroj, samozřejmě patřičí napájací kabel. Všechny třídy těchto kamer vlastně napájí přes tělo kamery, to znamená, určitě zde nebudeme hledat nabíječku. Na akumulátor. Akumulátor jako takový je zde. Samozřejmě řemínek a komunikační kabely. A je zde USB kabel a audio-video kabel. A nyní něco málo k samotné kameře. Technické specifikace jsou konec konců v popisu kamery, ať už na našich stránkách, po případě recenze. A takže asi spíš tuto prezentaci budeme věnovat popisu té vnější části, vlastně víceméně i prioritou těchto recent videoprezentací. Takže v nejdominantnější části je LCD display. Když se na ně podíváme, plně výklopný a otočný. Takže zkusíme si ho popsat, přiblížím. Vlastně je zde umístěné v levé části klasické joystickové tlačítko, slouží k pohybu v menu. Nastavování jednotlivých funkcí se potvrzí potom zmáčknutím do joysticku, je to vlastně potvrzování přeset. Toto tlačítko má na starosti přepínání jednotlivých funkcí a zde jsou asi víceméně, zkusím nechat zaostřit záznam, zde jsou umístěná tlačítka pro režim přehrávání, pozastavení videozáznamu. Pozor, se přemístíme do této části. Takže, zde jsou výstupy, výstup jak pro mikrofon, to je spíš vstup, tady promiňte, a výstup pro sluchátka, po případě zmiňovaný audio-video kabel, samozřejmě komunikační rozhraní pro USB pro přenos dat. A zde je vlastně víceméně přepínání režimu displeje, a samozřejmě pro informaci baterií, a zde je tlačítko pro speciální funkci Canonu, vlastně, která umožňuje vyvolat až 4-vteřinový vlastně záznam, který byl zhotoven nebo uložen jakéhosi bufferu ještě před zhotovením samotného videozáznamu, tedy samotném stisknutím spouště. A zde vlastně možná není moc vidět ještě potom resetovací tlačítko. To resetuje vlastně kompletní nastavení uživatele. Hovořil jsem o spoušti. Spoušť jako taková je umístěna v této části. Ve středu vlastně víceméně má na za účelem spouštění videozáznamu. Režimy videozáznamu, to znamená samotný videozáznam, se nastaví zde, v tomto kruhovém voliči, takže tento kruhový volič nese funkci klasického videozáznamu, po případě fotografování a nebo kombinaci obou dvou těchto funkcí. Pokud chceme fotografovat, přemístíme se do vrchní části, tam takhle cestovat po kameře trošičku. Vlastně spoušť pro režim focení je v této části dvoufázová, přemáčknuto, zaostří, domáčknuto, exponuje. Zde v tomto kolíbkovém prvku je umístěn zoom. A vedle této části, zkusíme se nám to ještě kamerka zaostří, ano, je vlastně klasické vypínání, je to, má na starosti napájení, takže vlastně slouží čistě k vypínání, zapínání kamerky. Zde je potom umístěný prvek, který má na starosti kontrolu napájení, to znamená indikuje barevně napájení, po případě vybití nebo funkci standby. Z tuto část jsme si popisovali, samozřejmě nezmínil jsem, ale součástí balení je takovýto popruh, samozřejmě na ruku. Pod ním je umístěn
tento otvor ten slouží pro napájení na svůj kryt. Ze spodní části standardní čtvrtpalcový závit pro stativ a krytý otvor, vlastně kam umístíme akumulátor, ten jsme si ukazovali, má takovou svou pojistku a do této části potom, nevím, jestli to bude dobře vidět, se vkládají paměťové karty. Paměťové karty samozřejmě používáme typu SD, raději v současné době asi už SDHC kvůli kapacitě. Poslední přední část. Samozřejmě objektiv poměrně dominantní, snímání zvuku, stereozvuk samozřejmě levá pravá část a toto je, jak uvádí výrobce, mikrolampa, která slouží vlastně při světlení videozáznamu. Takže toliko asi k popisu této kamerky. Změnil jsem akumulátor, změnil jsem paměťové karty, to je vlastně volitelné příslušenství, samozřejmě včetně pouzder a ostatní příslušenství potom můžete nakoupit na portále www.megapixel.cz.